Znám Morčata na útěku, protože přišel jednou kámoš do školy, no kámoš, no byl to kámoš, ale a objevili Morčata na útěku. A já jsem musel poslouchat tohle furt. Jsi blbě jak pumpa na saně, než sír nebo dostaneš na klec. Karel sral. Karel sral. Celý hajzl nám podělal, protože řiď do hajzlu nenarval. Karel sral. Karel sral. Když Karel Diamondu sral, ti chytří stáli opodál. Karel sral.